Ahoj, dneska si rozbalím hru Sedmý kontinent, což má být údajně vynikající hra. Já jsem tomu uvěřil a tak jsem si to na Kickstarteru objednal. A včera mi to přišlo. Do téhle krabice už jsem se podíval, proto nemá folii. To je rozšíření, takže to dám zatím stranou. A tohle by měla být základní hra. Tady jsem si to už načal, takže já to zkusím rozbalit. Je to hra pro 1 až 4 hráče. Od 14 let. Tak, jak je tady nahoře vidět? Tak už jsou v tom nějaký opravené karty. Je to druhý vydání. A údajně, jak se do toho dotiskly další, tak byly nějaký špatný, jak se museli předělávat. To dám asi úplně pryč. Tak co to tady je? Vypadá to jako pravidla. Bohužel teda všechno je anglicky. Což je škoda. Další výtisky téhle hry už prej nebudou. Takže kdo si to doteď nekoupil, tak ten má smůlu. No, nevypadá to tak úplně složitě. 23 stránek. Vypadá to dobrý. Tak, co tady máme? Nějaký kartony. Jinak pravidla jsem si vůbec nečet. Viděl jsem jenom nějaký let's play. Jak se to hraje. Tak trošku. Takže moc o tom nevím. A těším se, až to zahraju. Tak. Tohle bude evidentně pro každého hráče jedna deska. Tady je něco na vyloupání. Discard pile. Tak tady z toho se pravděpodobně sestaví krabička. Tam se budou odhazovat různé kartičky. A tady je hromada karet. Já jsem si objednal tu verzi 1200 kartama. Takže toho budu mít dost. Tohle je lupa, kdyby na to někdo neviděl, aby se to mohl zvětšit, protože na těch kartách se mají hledat i skryté věci. Tu lupu asi teda já nevyužiju. Ale je fajn, že to k tomu dávají. Potom jsou tady miniaturní kostičky. Podstavce. A figurky nějaký, já figurky moc rád nemám, takže mě to nějak nevytrhne, ale je jich tady málo, takže, a jsou mrňavoučky, takže to přežiju. Tak snad budou mít nějaký účel, jo? Ono když ty figurky mají účel jenom to, aby tam byly, tak to je o ničem, pro mě teda. Jenže to bych to musel tady ještě rozlepit. Oni jsou opravdu miniaturní. Tak buď to teda urvu, anebo si na to vemu tady nůžtičky. To si asi vemu. Tak. Jsem se do toho dostal. Takže můžu vzít jednu figurku. Škoda, že nejsou namalovaný, protože já nemám rád, když ty figurky jsou jenom takhle, takový polotovar. A hráč si už má potom to dodělat. Ale tady to vypadá, že to opravdu je jenom k něčemu, co je potřeba. Co je tohle? To vypadá jako nějaký oheň. Tak to je dobrý. Protože kdybych tady měl plnou krabici, nebo
tři čtvrtě jenom samých figurek, tak to je o ničem, že jo. Já jsem rád, že tady mám plnou krabici karet. A to je to důležitý. Už nic není. Tady jsou nějaký plně. A hele, ještě pod tím něco je další karty. Tak to se budu mít. Jo, aha, to jsou jenom oddělovače. To jsou oddělovače, pravděpodobně, tady jsou nějaký skilly. Ukládání hry. Abych ty karty měl v různých přihrádkách. Tohle jsou taky podle čísel oddělovače. A tady další. To je něco speciálního. Tak. No a pak je tady už jenom hromada a hromada karet. Všechno tady rozbalovat nebudu. Ale z toho mám největší radost, z těch karet. Jak jsem říkal, kdyby tady byly samý figurky, tak to je o ničem. Figurka nic nedělá, ta jenom je a vypadá. Ale karty, ty dělají spoustu věcí. Tohle nevypadá hezky. No to se mi sem ani všechno nevejde. Akor když to potom rozbalím, což teďka dělat nebudu, to bych dělal týden. Tak těch je teda opravdu hromada. A tady jsou jiný. Pěkná grafika, to se mi líbí. Ukážu jenom tady ty na vrchu nějaký. Protože samozřejmě si to může najít kdo chce, kde chce, určitě na internetu toho bude hromada. Ale jenom jsem chtěl ukázat, co v těch bednách je. Aspoň tak trošku. No a kdyby to šlo už někde koupit jako normální hra, tak se s tím ani nebudu dělat. Ale přišlo mi to takový zajímavější. Když už je to vlastně nekoupitelný. No takže já to můžu uklidit. Údajně je u toho napsáno, že to má vydržet na 1000 minut hraní, což mi přijde nějak málo, protože tady s tím, co tady vidím, to vydrží podle mě na mnohem díl, aspoň pro mě teda. A teď bude trvat půl hodiny, než to všechno naskládám zpátky. Si můžeme ukázat ještě tady tu kapku krve. Ta je taky zajímavá. Tahle ta držka, jsem hladovej. Ta se mi nebude líbit. Moment, tady to bylo ještě z druhé strany zlatý. No takhle vypadá prostředí, který se prozkoumává. A právě na tom prostředí může být skrytý nějaký číslo, který normálně hned není vidět, a na to je právě dobrá tam lupa prej, který, když najdete, tak dostanete nějaký bonus. Se tady podívám, jestli tady rychle něco neuvidím. No to není na každý kartě. A tak dobrý asi nebudu. Je něco takového podezřelého. Možná, že bych tam něco tady z toho vyluštil. A co pak máme tady? No. Tak tady, tady z toho si složím ten balíček. Figurek je naštěstí málo. To jsem asi jediný, který má radost z toho, že tam je málo figurek. Tak, podstavce na figurky, lupa, hráčské karty. Ještě to můžu přiblížit trošku. Z druhé strany. Tak tady to máme. Tohle mi přijde třeba lepší než figurky. Je to aspoň barevný. Tak tyhle ty dva
Výplně se mi tam už nevejdou. Tak a teď se můžu podívat na to rozšíření, který je teda trošku lehčí než ta základní hra. Tak, tady máme poděkování, že jsem backer. Tady máme nějaký pravděpodobně další pravidla a popis nových věcí, třeba toho balónu, co se tady nově objevil. Koza, nějaká kozí stezka, že by. Jako v tom, ve filmu 300. Tady je balón, který se zase musí složit. Nějaký tři lidi. Potom je tady zase to, co jsem vylamoval už před chvílí. Zase nějaká krabička na karty. Pak je tady bonus v podobě takového zápisníku, jako zápisníku. Do toho si můžeme přidávat různé achievementy a questové věci, které najdu během putování. No a pak jsou tady zase podstavce, dva velký, to je asi na tu vzducholotě, když na tu vzducholotě speciální podstavec. Pak ještě čtyři malý. Pak jsou tady zase nějaký oddělovače. Tohle má něco společného s tím balónem. A další oddělovače na další karty. Je vidět, že těch karet je tady míň, ale i tak jejich obrovský množství, takže je to super. Tak, potom tady je ten koš na ten horkovzdušný balón. A zase pár figurek, to jsou tady ty čtyři nový. Včetně té kozy. To bude asi moje oblíbená. Tohle to teda už vybalovat nebudu. Možná to zaostřím, možná ne. Ale to není tak moc důležitý. Tak, tady dál už nic není. A tady už jsou zase jenom karty a karty. A tady ty jsou zase zlatý, tyhle jsou obyčejný. Takže já zase takhle všechny vyložím. Jenom tak pro rychlý přehled. A tady jsou zase prostředí. Tohle bude pravděpodobně v mracích, že je to takový světlý. Tady to nebude vidět, tak já to dám sem. O ne, že by to bylo moc vidět i tady, ale aspoň něco. Tady jsou nějaký hory. Tady mám dokonce kanistr na palivo nějaký, na benzín. Já vůbec nevím ani, z jaký je to doby, jestli, asi když tady mám kanistr na benzín, tak to asi nebude nějaký středověký. A Armageddon, to byl nějaký stretch goal, mám takový dojem. No a to je všechno, takže já to můžu ještě něco tady z toho přiblížit, tohle se mi líbí. To prostředí je super, nejde nějaký číslo, já už to chci hrát, ještě to vůbec neumím, už to chci hrát. Tohle moc vzhledově zajímavý není. Ale o to víc to bude zajímavý hráčsky. Abych mohl nějaký balíček rozdělat teď, ale to bych tady byl týden. A jestli oni jsou nějakého typu, tak bych si stejně, tak bych stejně ukázal jenom jednoho typu. To by bylo o ničem. Takže ale to bude stačit. Hrozně se mi líbí, že je tam hodně různých věcí. Že to není jenom o jedný. Nebo podobně jako Carcassonne, kde je vlastně všechno plus minus stejný. Ale taká Carcassonne je od tohohle hodně daleko. Kanistr na benzín. Tady by mohly být zajímavé věci. Zrovna jednička. Bych mohl aspoň zkusit otevřít. Schválně si tady funguje otvírání
Tady tím proužkem samozřejmě nefunguje. Jako. Mě zajímalo, a buď to vždycky odvírám blbě, a nebo to nikdy nefunguje. No samozřejmě, že to odvírám blbě. Tady si to totiž můžu takhle vzít. A krásně se to odevře. Tak a co pak tady máme? Kanistr. No a další kanistr už tady není. Už tady něco jiného. No tady něco vybouchlo. Knížka. Encyklopedie. A prostředí, takže je to namíchaný. Nejsou tady třeba jenom věci a jinde jenom prostředí. Pěkný. Tady zase nějaký bažiny. No, tohle nevypadá. A narážka na film. Na trosečníka, že by. Nějaký svítivý houby. Krystal, bedna, tu budu bagrovat, budu sbírat různé věci. Tohle je zajímavý, ty mraky, jak jsou takhle vykousnutý. A tady něco zlýho. Jo, nákaza. Nějaký jed. Ty červený asi nebudou dobrý, no, tady jsem hladovej, něco krvavýho, zraněnej. Mrznu. Unavený. No, tady vidím nějaký náhrobek, tady už budu mrtvej, ne? No, to je taky zajímavý prostředí. Kulatý. No, ty kostry tam nejsou moc jako povzbuzující. Aha, mapa nějakého pokladu. Další mapa, nebo popisek. A tady zezadu je to očíslovaný postupně, nebo všelijak? Vypadá to, že všelijak. To se ještě podívám, tady jsou nějaký ryby, fuj, ty jsou hnusný. Tohle to je taky, nevím, co to je, ale hnusný to je teda. Fuj. Tak, tady mám jedničky, dvojky, osmičky, 48, 50, 70. No, za sebou to moc nejde, trošku to přeskakuje. Tak, ty ostatní, tady máme nějaký hory. Jsem myslel, že to je nějaká ilustrace a ono je to prostředí skutečně. No, tohle je zase taková prázdná karta. Tohle zase vypadá úplně jinak. Je to hodně kreativní. Bude mít společného něco s těma horama. Nevypadá to moc přívětivě. No a poslední. Tak tohle ani vůbec. Nevím, co by mohlo být. Nevím, co by to mohlo být, ale vypadá to hezky. Tak, ten kanistr se mi líbí taky. Takže tohle to můžu vrátit všechno, poděkování tam dám až naposled. To jsem to měl udělat obráceně, jo, aby se tady tohle nesložilo, jenže ono se to složí stejně. Se mi to vyloupává. Jsem měl dát nějaký sem. Jenom tak provizorně. Jsem tam mohl dát taky dovnitř. No. No tak to by bylo všechno. Má to krásný čistý design, žádný opičárny okolo, žádných milion log. Prostě jenom název, logo toho autora a to je vlastně všechno. Takže to je super, se mi líbí. A už se těším, až si to zahraju a nahraju první let's play. Tak čau.